BMW. Ikona na 4 kolech. BMW, což znamená Bayerische Motorenwerke, bavorské motorové závody, začalo v roce 1916 jako výrobce leteckých motorů. I logo značky odkazuje na rotující vrtuly v bavorských barvách. Věděli jste, že model BMW 507 z 50. let, který vlastnil Elvis Presley, byl tak drahý, že málem přivedl firmu k bankrotu? Nebo že BMW vytvořilo první evropský vůz s turbomotorem, legendární BMW 2002 Turbo z roku 1973? BMW také proslavilo filmy o Jamesi Bondovi, kde se objevily ikonické modely jako Z3 nebo 750 i L. A ve světě inovací značka vede, například s laserovými světlomety v revolučním BMW i8. Ať už hledáte BMW nebo jinou značku, pomůžeme vám najít auto, které si zamilujete. Napište nám.